Kizliar Supreme Colada. Je takový pěkně učkej nůž. Celkem jednoduchýho designu. Zajímavý je, že tady píšou, že byl design byl vytvořen s Blade Forem. Možná proto se mně líbí víc než některý další nože od téhle firmy. To sympatický. Dalo by se říct možná i lesní EDC. Do města asi už by to bylo moc. Možná by se dal označit dokonce za bushcraft. Ale to je jedno, to použití u takovýhleho nože je celkem univerzální. AUS 8A, dřevo, demontovatelný střenky, vidět ten Torx. No, to je spíš imbus. Není hvězdička, ale imbus. Hezky se mi drží, příjemná hmotnost. Takový opět univerzální nůž do přírody. Turisté, táborníci, houbaři. Nevím, jestli Blade Foru navrhli i to severský pouzdro, bimbavý. Těžko říct.